Dobrý den, vážení diváci. Hostem dnešního pořadu TUTV je profesionální trutnovský fotograf Miloš Šálek. Hezký den, Miloši. Jo, ahoj. Co jsi dneska fotil? Jo, dneska přemýšlím, den byl dlouhej. Začínal jsem natáčení pro Trutnov, pro V1. Natáčeli jsme s kolegyní reportáž o svozu biomasy. Potom o novým parkovacím systému, že se dá platit kartou. Pak jsem byl na náměstí fotit stánky pro trutnovskou fotokroniku. A pak jsem si připravil věci vlastně na natáčení a teď jsem tady, takže místo za kamerou, dneska jsem tady prostě jako host. Ty máš napsáno na svých stránkách, že fotíš už od 6 let a pořád tě to baví. Tak, pamatuješ si svůj první fotoaparát a co jsi fotil? No určitě, první foťák, co jsem dostal, tak byl ruský foťák značky Lomo. Měl jsem vlastně foťák de facto pořád na krku, dokumentoval jsem všechno možný i nemožný. Samozřejmě na klasický film. Tenkrát, když jsem byl malej hodně, tak jsem si fotky nevyvolával, to přišlo až postupem času. A když se to vezme na všechny foťáky, co jsou, tak si pamatuju vlastně od toho prvního až po ty současný de facto. A plus vzpomínám, že tačka měl foťák Jačika Electronic 35, kterou jsem si vždycky půjčoval, ještě ze začátku teda pod jeho dohledem. Ale ten můj první foťák, co jsem měl jenom pro sebe, tak to byl ten ruský foťák Lomo. Tam vždycky se zaostřovalo, tak tam byla prostě jedna osoba, tři osoby, anebo celá skupinka, tak vždycky podle toho jsem to nastavil a fotil jsem. Takže. Nevadí ti, že se v současné době za fotografa vlastně považuje, dejme tomu každý, kdo má peníze na to, aby se koupil kvalitnější vybavení, nebo dokonce každý, kdo umí udělat fotku ze svého mobilu? No, asi ne. No, těžko říct. Samozřejmě dneska mobily dělají dobré fotky, dá se z toho spoustu vyfotit, ale co se týče profese fotografa, tak tam je to nejen o fotkách, ale i o flexibilitě, o nasazení, prostě o spolehlivosti. Takže to není jenom to, prostě, jestli člověk koupí foťák, dá si na krk a člověk, kdo to zkusí, tak ví, že to opravdu je práce, že to není, že to nekončí s tiskusním spouště, ale jsou zatím mnoho dalších hodin strávených u počítače a hledit prostě fotky, pak samozřejmě dělat si svoji agendu, zakázky, dělat si marketing, takže to není prostě jenom jako o focení. Od koho by ses nechal vyfotit? No, jako jak vyfotit? No, za kým by si třeba v Trutnově zašel s fotografů, aby tě vyfotil? A vyfotit jako na občanku, nebo? Ne, no. Myslím tím, dejme tomu třeba rodinnou fotografii, tak jako k tobě chodí rodiny, nechat se portrétovat a v přírodě udělat hezký fotky, tak za kým by si? Tak o to jsem ani neuvažoval a rodina je zvyklá, že na těch fotkách je beze mě, takže. A no. není to škoda? No, možná jo, ale prostě já, když jsem před objektivem, tak se necítím, takže. Asi nevím. Ty jsi už si to tady zmínil, máš široký portfolio činností, to znamená produktovou fotografii, fotíš svatby, oslavy, plesy, děláš fotky na tabla, reportážní fotografii, ale zároveň i cestuješ a fotíš na cestách. Co nejvíc tě z toho baví? Co nejvíc tě naplňuje? Tak jako všechno. Pokud nemám foťák v ruce, tak jsem nesvůj. Tohle jsem byl na nějakém koncertu, výjimečně bez foťáku a prostě mě to vůbec nebavilo. Takže já prostě už ten foťák už ke mně přirostl. A co se týče tady z těch různých věcí, co fotím, tak vlastně mě baví de facto všechno. Jednou to je větší adrenalin, pak je to taková pohodička zase. Co se týče těch cest, tak tam je super, že tam si prostě fotím, co chci, jsem prostě v pohodě. On vůbec nic netlačí, takže to je takový prostě pro mě velký relax vždycky jednou za rok. Někdy to vyjde třeba dvakrát, že si nabiju ty baterky svoje a potom jsem zase čilej na celý další rok. Když to vezmeme jenom namátkou, Omán, Kenya, teď naposledy Uganda, Panama, Vietnam, Izrael, Tanzánie, jestli to říkám dobře. Jo, jasně. Kde se ti nejvíc líbilo? No, to se nedá říct, každá země má něco. Třeba když jsem byl poprvé v roce 2007, to byla první moje cesta, tak jsem byl na Kubě a ta Kuba prostě byla fantastická. Na Kubě byli rodiče v roce 85 a prostě když tačka taky fotil, tak přivezli diáky a já prostě jsem pořád koukal na ty palmy a říkal jsem si prostě tam já jednou chci jet, jo. Takže
Když jsem začal cestovat v tom roce 2007, tak první cesta byla na Kubu a ta Kuba prostě mě úplně fascinovala. Samozřejmě každá země má něco, každá je nějakým způsobem prostě jiná, ale prostě ta Kuba ta ze začátku prostě jedinečná. Když si vezmu třeba teďka poslední cestu Uganda, zase úžasný horský gorily, který jsme tam viděli přímo ve volné přírodě, prostě nezapomenutelný zážitek na celý život. Třeba co jsou státy asijský, Vietnam, Kambodža nebo třeba Filipíny, tak to je takový podobný, mně to připadalo. Jo, zase třeba zahrnu Kostarika, sopky, krásná příroda, zvířata, Panama vlastně de facto to samý, ale jenom ta Kuba prostě je taková jako zvláštní, jako jedinečná, prostě, že asi nikde jinde, jak bylo na té Kubě, jsem prostě to nezažil. Doufám, že se tam jednou ještě vrátím, třeba jenom do hlavního města, protože to jsem moc neprošel tenkrát, protože jsme přejížděli přes celou Kubu křížem krážem, dali jsme tam 4900 km za 12 dní, měli jsme tam učený auto. A tím, že to byla prostě první cesta, tak jsem byl z toho strašně nervózní. Měl jsem strašně moc věcí, protože čím teďka díl jezdím, tak mám míň a míň věcí. I třeba z fotografické výbavy, výjimkou jsou třeba cesty za zvířatama teďka v té Ugandě. Jinak, když pak jsme v těch státech asijských, kde nejsou zvířata a tam se snažím fotit spíš lidi, tak mám čím menší foťák, nenápadnější, tím lepší. Já jsem se právě na to vybavení chtěla zeptat, podle čeho se rozhoduješ, co se sebou vzít a jestli třeba někdy dochází na takovýto rozhodnutí, mám se vzít foťák nebo dvoje boty nebo svetr? No, tak foťák v každém případě samozřejmě. A když jedeme do státu, tak já mám radši teplo, tak vždycky jezdím v zimě, v lednu je nejméně takový ty práce, co člověk je zase závislý na různých firmách, který potřebují něco nafotit. A já nemám rád, když nosím hodně věcí sebou, takže ty tropy, to je prostě na dvě trička, dvoje kraťasy. A když člověk je v těch státech, tak si tam prostě cokoliv koupí, všechno to stojí je to za hubičku, nestojí to tolik peněz. Nemáš nikdy strach? A vůbec o co máš větší strach? O sebe nebo o to fotografické vybavení? No spíš o to vybavení. Když si vezmu ještě za těch pár roků zpátky, kam jsem se nejvíc bál, tak to bylo, když jsme letěli do Brazílie, do Rio de Janeiro. Já jsem četl různý diskuze, komentáře a tam prostě bylo, jak zabili hodně přepadnou lidi. Jo, že vůbec člověk nemá mít foťák na krku, že to je nebezpečný. Takže to byl jeden z těch států po nějakých 5 letech, kam jsem se opravdu bál. Jo. A je teda fakt, že tam i sestřílí zabili hodně. Jako prej, co taky někdo říkal. Takže to bylo jako jedno z míst, kde jsem fakt měl jako strach vytáhnout ten foťák. Ne jako o sebe, ale spíš o to vybavení. No. Kam se chceš ještě podívat? Co tě ještě láká? Teďka za těch, kolik už, 11 let... 11 let jsem procestoval takový ty hlavní cíle, co jsem chtěl, to tam vlastně jsou nějaký uvedený. A teďka začíná ta druhá část, to jsou spíš takový ty vzdálenější destinace, dražší destinace a těch destinací je ještě určitě hodně. Z těch, co jsou teďka v dohlednu, tak jsme přemýšleli na příští rok, Střední Ameriku, Guatemala, Honduras nebo Belize. Chtěl bych vidět Majské pyramidy, který jsem ještě neviděl, takže ten návrat do Střední Ameriky. Pak další z cílů by byl Madagaskar, krásný stát, jsou tam baobaby, stromy, endemity. Pak se mě tam líbí, jak se to jmenuje, ty lemuři bych chtěl vidět prostě naživo. Další ze států, co tahle, tak Chile, Peru, Bolívie, Papua Nová Guinea a Namibie. To jsou takový ty teďka z těch dalších cílů. Další věc je to, že já jak mám čas v lednu, zejména na těch 14 dní, tak tyhle ty státy, které jsou, tak některé nedoporučují v těchto těch časech navštívit, že tam je období dešťů, že to tam není úplně ideální, takže nevím, jak to budu řešit, ale se říká, když se do státu jede v období dešťů, že tam je prostě úplně jiná atmosféra, lidi tam jsou prostě, že mají své starosti dost. Samozřejmě, že nikdy to není tak komfortní, ale to ještě budeme zvažovat. Ale třeba ta Střední Amerika, co plánuju, ten Guatemala na příští rok na leden, tak tam to je v lednu zatím v pohodě, ale další státy se uvidí. Zálohuješ na těch cestách fotografie, nebo už se ti někde stalo, že o to, co jsi nafotil, přišel? Musím zaťukat, fotky nezálohuju, důvěřuju kvalitním značkovým kartám. Takže a právě když cestuju, tak si užívám spíš to focení cestování, než abych se staral o zálohy, fotky ani nějak neprohlížím, že bych detailně prostě podívám se jenom zhruba, jak to vypadá. Třeba spousta kolegů řeší zálohování, řeší úpravy už na cestách, prostě já si tu cestu opravdu, když cestuju, tak si užívám a jenom fotím, podívám se zběžně a karty mám vždycky velký,
tak prostě fotek vyjde víc, takže nemusím ani promazávat. A tuhle tu práci dělám až v klidu doma na počítači, až třeba po půl roce. Ty fotky si chci v klidu užít úpravy, ne jako reportáže, která musí být hnedka druhý den nebo ten den ještě. Takže tady ty fotky prostě si nechávám, až budu mít klid. Kolik těch fotek tak zhruba za tu cestu uděláš a kolik jich potom ukážeš při té prezentaci veřejnosti? Tak, fotek záleží, co to je za destinaci. Samozřejmě třeba, když jsme teďka byli v Ugandě, tak těch fotek bylo víc, protože zvířata se fotí víckrát. Z té Ugandy si myslím, že jsem nafotil 4,5–5 tisíc fotek a z toho většinou na to promítání bývá kolem tisícovky. A ono se to nezdá, ono zhruba za tu hodinku, hodinku a půl. Jsou tam smyčky s videama bez komentáře na takový oddych, takže tam třeba ta jedna smyčka má třeba 70–80 fotek, takže ono opravdu se to nezdá, když jsem někomu řekl 1000 fotek, tak řekl ježišmarja, ale ono opravdu zase to není tolik. Jaký další pořad chystáš a kdy na něj budeme moct pozvat veřejnost? Tak, vždycky termín si zamlouvám až po cestě, když všechno dobře dopadne a teďka další pořád bude, vždycky bývá na podzim většinou a nějak v listopadu, protože září, říjen, tam jsou ještě nějaké divadla. Vždycky to bývá, že zahaju sezónu promítání cestovatelskou. A na jaký fotky se můžeme těšit? No samozřejmě fotky z poslední cesty z Ugandy. A ta Uganda bude, si myslím, hodně zajímavá tím, že jsme navštívili horský gorily, poslední volně žijící. A je to prostě, ta Uganda je něco jiného, než prostě třeba jiný ostatní africký státy. Takže bude to prostě, myslím, hodně zajímavý a hodně informací se dozvědí diváci. Tak my se budeme určitě těšit na pořad. Já ti přeju pevnou ruku, bystré oko, dobré světlo a hodně hezkých fotek. Jo, díky. Děkuji za rozhovor. Taky díky.